nás probudilo deštěm. Den 5. Ale už to ustává, máme 7:30 pryč, tak ještě to pak zkontrolujeme na radaru. Tady Peru, tady je Filip. To moc na tom nehapkej, nebo to rozbiješ. A posloucháme na vysílačce zprávy ukrajinského radia. На трансформацію українського оборонно-промислового комплексу для того, щоб ми мали власні вітчизняні розробки, які кратно посилюють бойові можливості українського. Tak. Uvidíme, kam až dojdeme dneska. Je, Fildo? Takže jakmile se to vybere, podle počasí by to ještě mělo být dobrý dneska, odpoledne hlavně, tak pokračujeme na Žobrák, Čergov a pak dolů. Dolů k Šarišu. Dolů směrem k Šarišu. Sedle mezi stráži, kdy jsou stráži. Takže ozveme se z Žebráku. Finále křížové cesty z Hervartova na sedlo Žebrák. Už jsme kousíček asi 100-200 metrů od rozhledny. To je takový krásný přírodní areál. Trošku poprchává, ale už by to mělo končit. Přicházíme na Žobrák. Stavějí tu novou útulňu. No, se staví nová útulna. Tady je starší, to je velké, tady s krbem a grillem. Tam by se to dalo. To je asi původní rozhlednička s útulňou. Ještě možná funguje. Rozhlednička s útulňou. Tam je to, ale to takže se dívou dále, tohle. Tohle jsem teda ještě neviděl. Tak. A přespat se tu někde na zemi dá určitě taky. Jo, ale. Je tam i hajzlík někde. A tady staví nový, no. Filipe, nehoz tam. Tak, budeme se podívat okolo a vylezeme na rozhlednu. No, Krpal teda to byl z Hervartova. Jak má být?
ale co se dá robiť. A tady to je hezky vidět všecko. Mám dělat i půl vlce rozhlednou. Tak, dívejte se na to údolí. Ani údolí. Je asi nejvyšší pohoří v okolí. Jo, tak ale musíme se dívat, dívej se, Hervartou, Závada, Mihalov, tam v údolí nejde vidět Bardějov. Protože tady je kopec. A pod námi Stebnická jsou Magura, to je za náma, ale to se pak podíváme z rozhledny. tam to bude líp vidět. A déšť ustal a začíná se projasňovat, takže to bude dneska parádní hřebenovka po hřebenu Čergova a tady máme rozhledňu. Tak, uděláme tu. Tak nejdřív se podíváme do útulí. Jaké to tu je. Pozor, výstup na vyhlídku je plný nebezpečný. Na vlastní zodpovědnost. Vždycky. Tak uvidíme. Zaber. Kudy? Tak tudy nejde. Ne, to je zamčený zevnitř. Kašli na to. Tady je klika, vole. No, ne. No. Netlačit. Naopak, pusť mi to. Funguje. Tak kdyby to byl zamčený zevnitř. Jo, dobré. Ty vole. To byl mechanismus. No, to je název. Hajdu papírem. Tak, toto je klasická útulňa. Hele, tady je zapisovací kniha, protože to zapíše. A tady jsou nějaké věci, co bychom mohli potřebovat. Tak, já půjdu ještě na rozhlednu. Jo. Vypadne zapsat. Útulňa. A je to i cement, a ten navrhne. Tak, žobrak. Jdou vidět Tatry, děcka. Super. Tak, Tatry. Nevím, jak to půjdeme vidět na tom videu. Ale tamhle. Takhle. To pak zkusím přiblížit na mobilu. Tak, krása. No a nás teď čeká asi 15 kilometrový hřebeň Čergova.
Jak se to tady jmenuje? Chochula? Chochula. Chochula. Tak jsme na Chochule, tady jsme se připojili na hlavní hřeben Čergova. Je to taková louka, tady Ipa doplňuje jídlo, já doplňuji borůvky. Jaké tu jsou? Po slovensky čučorietky. Před chvílí jsme potkali jednu SMPčkára, jde třetí den, no. Dobrý, tak to dává 40 denně. To by mi asi uletěly nohy. A nebo by asi zhořel batoh. Že, Fildo? No a v podstatě teď nás čeká Čergov, Drina, tam měly by studánky, tam doplníme vodu, bo už nemáme vodu. Jinak tady pijeme, v 90% pijeme vodu ze studánek. A zatím ještě teda žijeme. No až na slipa. No a tady je takový částečný výhled. Je zajímavý tím, že tam úplně vzadu modravý hřeben, tak to je hřeben, to je vlastně slovenský ráj, slovenský ráj, tam úplně vzadu. A to jsou Volovské vrchy. Směrem vlevo jsou Volovské vrchy a je slovenský ráj, Dobšinská hora. A tam úplně, ale úplně vzadu je Ipův prst. Jak klesá tady tenhle protější hřebínek v tom zlomu, se v mracích schovává takový svah do mraku. A to je Králová hola, to je začátek Nízkých Tater. A SMPčka, ona jde takhle přes Košice a takhle po Volovských vrchách a tam to je taková skoba. Ale jak je zajímavé. No, máme dalekohled. Ty tajné hopky a vás radši někde na strom. Dobré, chceš to vidět? No. Ale je taková krásná luka. Tady by se dalo bivakovat. Takhle strom pěkný. No, jsou tu i pěkné místa. Takové malebné. Jinak jsme asi ve výšce 1010 nebo 1021 metrů, takže na Slovensko to je nic moc. A furt je tu teplo. Že, Fildo? Takže ozveme se s jindama. Takže čau tě. A jsem na tom mém místečku. Tak pod vrchem Čergov, asi 200 metrů, a těmi 30 výškových dolů, v lese schovaná, Kutulná Driňa. Tak, my jsme tu zešli vůli, no někdo volí tam Kadibudce, ale tady dolů asi 50 metrů studánka už nemáme vodu, na který se dá přespat. A rožneme. A je kablík, solární panel, a ten nesvítí, že? A baterka tu chybí. Zajímavé. No, to nevadí. Čau. No čau. No Čičino. No kočičak. Kocur? Mačka. Kočka.
No, Fjodo. Kdyby věděla, co si zač. No. Som si doniesla, nie taká, Jo? No, taká zatulaná, že iba takto prišla. my máme podobnou, my jsme koupili dom a zatulala se kočka, taká malá. Ale k vám? K nám, domů. A úplně podobná, akorát měla i dorezava fleky a už zostala. Už má kočata a to. Tak keď dávate jesť, ono sa stále vráti. No. A to Pekná. sme si doniesli, to tak naše je. Kočka musí být, aby nebyly myši. Presne tak. Tak, chata pod Čergovom, paráda. Po dlouhé době mají tu jídlo, ubytování přes víkend, suprovka. A my jdeme dál na Hradisko a Terňov. Naschledanou. Tak, Hradisko, Terňa a snad v Terni ještě stihneme potraviny, hej? Ipo? Tak, a je tady hezky, cikády řvou, takže prše nebude. Tak za 2 piva, kofolu, kapustnicovou polévku, hranolky s kečupom jsme dali zvyšat 11 eur. A tu jde maminka mačka, hele. A mají tu pritulné mačky, hej. To by nebylo čundra, by nebyla nějaká kočka, že? No ona je velká, no ona už asi za tebou nepůjde, ne? Ne? Čičino, no. Superflik. Čergovská kočka, čergovinka. No jo, no. To je nová mužinka. Nová mužinka, že? No. Já v každém sedle má být kočka. Jo. Tak. Ideme ďalej. Scházíme do Hradiska nad Terňou a před náma krásně jde vidět vrcholí Stráž a Lisa Stráž, pravděpodobně vulkanického původu. A tam přesně mezi něma, no, jde vidět, a přesně mezi ně, jak se říká lidově mezi kozy, tam musíme projít tím sedílkem. No.
Terňa. Že jo, Jipi? Máš dost? No. Tak, projdem Terňu a za Terňu směr sedlo mezi strážema. Víš? Kostele pěkně hrajou. No, je teplo, no. Stoupáme na sedlo pod Lisou stráži. Tam je Terňa a tam je Čergov, který jsme dneska přešli. Aspoň teda část od. Jak se jmenoval? Hermartou. A Bardějov ten je daleko. A už nás dělí len tady pár set metrů, pak do sedla Zimná Studna, tam je ohniště a tam to dneska balíme. Tak. Bardějov 39 kilometrů. No, Bardějov je daleko, že i po. Víc jak 32. No. Dneska Jipa překonal kilo. Dávno. Dávno, na Čergové. Tak jo, jdeme dál.